Mostečané si nenechali ujít dnešní částečné zatmění slunce. Je to zátná schoda okolností, kdy měsíc, kotouč měsíce zakrývá slunce, přestože slunce je mnohem větší a měsíc mnohem menší. Čistě náhodou to zrovna vychází, že zakrývá a že při tom zákrytu může dojít i k tomu, že ho zakryje celý. V našem případě je v Mostě zakryto 75% plochy slunce. Naposledy to bylo v roce 2002, kdy bylo takový zajímavý ten úkaz tím, že slunce už vycházelo zatmělé, takže nad obzorem, nad východním obzorem byla zajímavá lodička jakoby, bylo to opravdu poutavý. A příště bude v roce 2021, po neuvěřitelných 6 letech, kdy mezi tím budeme mít pauzu jenom na zatmění měsíce. Příští zatmění měsíce, rád vás uvidím všechny, 28. září ráno ve 4:45. Jsem to ještě nikdy neviděla, tak právě, jo, tak proto jsem jela, aby jsem to viděla tady odsaď. No, myslím si, že to bude dobrý asi. Přijeli jsme se podívat z Braňan. Náš klub sem pořádal zájezd na to, protože nás to zajímá, tak jsme rádi přišli. A jsme nadšení z toho, co vidíme. Když je vidět z té země, z které je vidět slunce zatmění, že bývají nějaké katastrofy a to, tak doufejme, že se nám to vyhne, že to nebude pravdivý, protože to by, toho se bojíme, nějakých katastrof po zkušenostech s povodněma a s nějakýma nepokojema, to ne. Tak doufejme, že to bude k lepšímu. Honza Vraný, emostecko.cz.